neseme nové letečko, buďte babičky veselé, veselé, pod okénka sedajte, gořálenku pijajte. V Hradčovicích se na smrtnou neděli nosí létečko a marek. Do 19. století tady chodila s létečkem jen děvčata. Pak se zavedla tradice i pro chlapce. Ti nosí marka. Děti obcházejí v obci dům od domu a zpěvem ohlašují konec zimy a vítání jara. Jako malá chodila po obchůzce i Jiřina Střelcová. Tam, když byla koruna, tak to byl někdo známý, že? Jinak to byly haléřové položky, lízátka, ale tak o to tam ani nešlo. Šlo o to, že prostě jsme se na to těšili, že nás to bavilo. A než jsme si vydělali 10 korunu, tak jsme byli naběhané po dědině. Paní Střelcová si teď už užívá hodně roli babičky. Na obchůzku pravidelně vypravuje vnučku Darinku, která sice bydlí s rodiči v Praze, ale na nosení létečka se do Hradčovic vždycky ráda vrací. Ona strašně se na to těší, už to, že si může ten kroj obléct, už tady ráno v 7 hodin je nachystaná, kdy už teda půjde. A takže teď mě to, tím pádem mě to těší dvojnásobně. U studenky, u milenky tě nahymívala. Všichni si za pěknou písničku vysloužili peníze a sladkou odměnu. Se širokým úsměvem nosili plné košíky i tašky a bylo vidět, že tato tradice se určitě ještě dlouho v obci udrží.